takže z našich Minecrafťáky a Minecrafťáčky, Minecrafťata a všichni ostatní. A já vás zdravím z festivalu Fantazie, počkej, možná zavřu okno, ať na nás nefouká vítr. Nicméně zdravím vás z festivalu Fantazie. Momentálně jsme na festivalu Fantazie, to jste možná poznali, já nevím, jak to vidíte. Ale jsme momentálně v autě, v mým novém autě, je to Fabia, koupil jsem si to před pár dnama. Nicméně, hlavní informace, chtěl jsem vám natočit takový kratší vlogísek. Vlogísek, to je hrozný slovo. Vlogísek z FFK, ale teď jako máme takovou volnou chvilku, momentálně kdybych jenom je konkrétní, tak jdeme na policii. Bohužel se mi včera povedlo zaparkovat na zákazu stání, takže mi tam páni policajti, který tímto zdravím, mám strašně rád chlapy. Tak, mi tam nechytkej lísteček, že se tam mám zastavit a my vůbec nevíme, kde policajti tady sídlí, takže to budeme muset dřív najít. Nicméně, chtěl vás pozdravit, chtěl bych i poděkovat třeba Atimu, který teď sedí za kamerou, a Tomášovi Sokupovi, který sedí vzadu, klidně na svou děle závěr, ale to jsou páni vlogeři, takže hele, policie, tady je značka. To jsou páni vlogeři, který mi pak dávají instrukce, co mám dělat, jo, pak něco taky kamená akce a jedem. Takže tak, kdybych měl říct něco k festivalu Fantazie, tak zatím parádní, tyjo, zatím pohodička. Není tady úplně tolik lidí, což myslím si, že za tolik nevadí. Jsem docela spokojený, že tady není zase takový fanmol. Za chvilku, nebo za chvilku, kolik ono je půl pátý, tak od 7 hodin mě čeká speciální talk show, kde bude znal Aty. A Smusa, který ještě nedorazil, nebo dorazil? Nedorazil. Ještě ne. Já doufám, že dorazí. A tady je policie. Počkej, jo, je to ono nebo není? Jo, je. Tahle budova. Jo, takže tam jdeme. A já sám ještě asi nahlásím, jak to dopadlo, protože jsem z Rafisy odejdu se všema bodama, který teda už nemám, ale nemám. Ale jak zaparkuju tady a oni mi dají pokutu tady, že jste úplně blbě, ne? Takže doufám, že ne. Každopádně, my sám ještě nahlásíme a řekneme si, jak to dopadlo, takže zatím se mějte. Dobrý den, já bych tady potřeboval pustit dovnitř, já jsem dostal pokutu, nebo dali jste mi lísteček za auto, takže jsem byl vyzván, abych to přišel nějak vyřešit. No, výzvu k tomu, abych se zastavil osobně. Pardon, já tady jsem zazvonil na zvonek a připojil mě to asi. Já to asi omlouvám. Nevím vůbec, nevím. No mám. Jo, dobře. Děkuju. Takže teď jsme byli na policii, bohužel jsme se dozvěděli, že to je špatná policie, že to je asi policie, já nevím, nějaká normální, a my potřebujeme mít, jo, to je policie České republiky, my potřebujeme na městskou policii, tak nás tam policie přesměroval trošku jinam. Takže to zatím nedopadlo, ale doufám, že to brzo nějak dopadne, určitě vám ještě nahlásíme. Tak, jsme na náměstí v Chotěboři. A dozvěděli jsme se, že je to tady, takže jdeme na městský úřad, tam by snad měla být městská policie. Tak uvidíme, co nám řeknou. A uvidíme hlavně, jak to dopadne. Tak jsem dostal spoustu papírku. Dostal jsem doklady. Dostal jsem složenku. Dostal jsem tady nějaký papírek. Mám to za 500. Což není dobrý, ale stává se. Samozřejmě může poděkovat policii České republiky, že odvádí svoji práci tak, jak má. Městský policii Chotěboř. Že především pomáhá a chrání a především pokutuje občany, kteří si to doopravdy zaslouží a stěžuje život občanům, kteří si to opravdu zaslouží, kteří samozřejmě jsou ty největší vyvrhelové. Ne, samozřejmě. Ty jsi zámožný, ale youtuber, jako si můžeš dovolit. No. Ne, úplně, ale tak. Dobře, za chyby se platí, to já beru, to samozřejmě byla moje chyba, ničí jiná a můžu si za to sám. Nicméně, aspoň taky zpřetření z FFK, který stále 5 kilo, ale tak asi budeme muset tady založit na startovači. Ne, ale jinak to, co myslíte, já myslím, že FFK je docela povedený. Já si myslím, že kromě nějakých pokut, ale co myslíš a ty? Povedený? Já si myslím, že je povedený, jako já jsem zatím spokojený. Tyhle, co to mám s vlasama? To je jedno. Jsme pryč, jo. To bylo na efekt, aby to nevypadalo, že se zastavujeme. Dobře. Takže, točíš nám střechu a ty... Já tam nevidím vůbec totiž. To je jedno, co si sestřiháš pak. Já to nepauzuju tohleto, já jsem zvyklý. To nepauzovat. Pak to slyším k nám. Kupujte tohle tričko. Tak
to byl krátký pozdrav z FFK, jestli budou nějaký jiný videa, to vůbec nevím, protože bohužel se mu nemám kameru ani kameramana, musel jsem se tady půjčit ochotnýho Atimu, kterýmu teda ještě jednou děkuju, odkaz na jeho kanál nalezne v popisku videa a nalezne tam odkazy na jeho trička, který jsou úplně úžasný a můžete si je koupit, nebo jsou vůbec prodej. Jo, jsou. Takže, fanoušci, chtěl jsem zatroubit, ale nevím, jestli mi to troubí. Ještě mi zastal další pokutu. Jo, ještě mi zastal další pokutu. Takže možná se ještě uvidíme a já si myslím, že to už to z takového malého výletíčku bude všechno. Já si teď musím dávat hlavně pozor na dopravní předpisy a značení, protože já už další pokutu bych asi neunes. Takže možná si uvidíme, možná ne. A když tak si uvidíme u dalších Minecraftových videí. Takže to bylo z FFK vše a zatím se mějte. Čau, čau. Takže jsme tadyhle na akci Craftku a organizátoři odešli kalit, ale my jsme si zamluvili hlavní sál, tak pojďte s námi dovnitř! Aaaaaah!